Dobrý den, vítám vás opět u dalšího mužského posilovacího dílu. Dneska se zaměříme na bicepsy, dneska jsem si opět pozval na pomoc Adama, našeho fitness kameramana. Dobrý den. Tak ahoj Adame. Ahoj tak, Marku. Ahoj, dneska bychom si ukázali základní posilovací cvik na bicepsy. Můžu tě přerušit, já jsem myslel, že mi chceš dát právě ten předešlý cvik, což byly ty krásné kliky. To jsme říkali, ale příště to určitě zkusíme, příště to určitě zvládneš. To já asi zrovna budu chybět. Tak, dneska bychom si ukázali ty bicepsy, takže se postav čelem k kameře. Tak, stoupneme si hezky rovně vzpřímeně, dlaně dáme směrem ven. Pozice je taková, že když budete stát, tak se snažte být co nejvzpřímenější, to znamená záda, aby byla rovná, takže rovná, úplně vzpřímená, hlava je v protažení, hrudník je mírně vystrčený směrem vpřed a ramena jsou stažená k pasu. To je základní pozice, ve které stojíte. Dlaně máte vytočené směrem ven, tak a vlastně s výdechem provádíme jenom základní bicepsový zdvih, to znamená nádech dolů, výdech nahoru. Když zvedáte, snažte se být neustále pevní, nezaklánět se, nepředklánět se, neuklánět se, prostě jako skála být zpevněný a jet jenom ten bicepsový zdvih. Marku, zeptám se tě, viděl jsem i ve fit centrech, že občas při bicepsovém zdvihu vlastně tu činku vytáčí. Je to nějak? Je to tak? Tak, to je taky možnost. Tam vlastně u této rotace my zapojeme větší vlastně část těch svalů. To znamená, když tam jde rotace, tak zapojeme nejenom biceps, ale zapojeme i vřetení svaly. Pak, když jdeme tento pohyb, zapojeme primárně vřetení svaly a tu krátkou hlavu bicepsu a samozřejmě, když jdeme v podhmatu, tak se zapojeme jinou část toho bicepsu. Jak jsme říkali, všechny ty varianty jsou dobře, všechny jsou na ruce. Takže jedno, jestli pojedete s rotací, bez rotace nebo takto, je to úplně jedno, všechny varianty jsou dobře. Já ti děkuju za vysvětlení. Tak já taky děkuju a my se na vás opět těšíme příště.